Tak, vítejte u nového videa. Dneska tady máme slibovaného Traxe IMIZ 3. Tak se vrhneme na to. Máme ho ještě nepolepeného, tak jsem rád, že jsem to stihl tak to natočit. Máme ho krásně zamrzlýho. Zima, veliká. Takže zvenku si to tak lehce projdeme. Nebude to video pro žádné strojvedoucí, jak mají zprovozňovat MS3, jak se s tím jezdí a podobné řeči, že toto je šíleně nekompletní a že se s tím nedá jezdit a podobně. Takže to je nám čistě pro fanoušky železnice podívat se, jak mašinka zhruba vypadá. A to je tak všechno. Řeknu vám pár drobností k tomu a doufám, že nikoho nenapadne si pro mašinku přijít, nahodit ju a jezdit tady po republice a mimo republiku. Tak, zatímco to procházím, tak je to v cajku. Tady máme Vectrona. Tady někdo asi stavil sněhuláka, jak se na to tak dívám. Ale už se to nějak rozpadlo. To jsem vám popisoval už v minulých videích. Zajímavost, zdá se mně, že co to je Trax, co to bylo, když jsem vám to procházel, 217 už. Tak mám pocit, že u těch starších nebyl zámek topné spojky, tak tady už po vzoru Vectrona už jsou zámky na klikách u uzemňovačů. Tady už nám frčí vlaky na Dadamov. Se těším, až se tam podívám, jak se to tam změnilo. Takže zámky jsou už po vzoru Vectronu, takže se to nedá rozpojit nějakým joudou, co k tomu přiběhne a šlehne ho 3000 V. Jinak tady to tak vypadá jako v pohodě. Podíváme se, aby nás něco nepřejelo. Tak, projdeme si to ještě na této straně. Tady klasicky, jak je na Vectronu, tak tady se doplňuje pískovač. Krásně plný, jak vidíte. Budeme sypat jako život. Což tady na postrkách nebo celkově na nákladech se hodí. Tady nám jde Vysočina. Krásný. Tak, máme to krásně olezlé ledem. Mašinka je vypnutá, takže ty vole, teď jsem ale spadl. Mašinka je vypnutá, takže si ji budeme nahazovat. Jak vidíte, clonky. První podvozek, druhý podvozek, středočovka. Kompletně zabrždíno. Klepu si boty. Pískovače všechny krásně plné. Všechno v cajku. Nikde nic netrčí, neplandá. Já jsem spokojený. I když určitě mě napíše hromada lidí. Je to prohlídka a dvě věci. Tak, lezeme nahoru. Klepeme boty. Ať se nedoneseme brajgl. Tak. Jsme na mašince vypnuté. Přemýšlím, jak uděláme oblívku, ale je zima, takže já to určitě rychle nahodím. Takže pultík, vzadu se strojvedoucím. Máme baterky, vypnuto, zapnuto. Osvětlení strojovny, střadač, vypnuto, zapnuto, osvětlení nouzové. Když to náhodou nefunguje přes počítač, tak natvrdo tady je možnost to zapnout. Je to super, když se to vleče teda, když se to táhne na konci vlaku třeba,
Nemusí být vůbec zapnuté baterky, stačí si to přepnout a svítí konce, nepotřebujete Viaflexy. Nouzově, když nefunguje zase osvětlení jako vlak, možná se to tady taky přepnout, mělo by to svítit. Oproti MS2 tady už není klíčový průmysl na přechody, aktivaci stanoviště, tady už si mačkáte zapnuto, vypnuto. Tady to máte, když to chcete udělat jako vagon, vyhřívání, LZB, vypnuto a zapnuto. Tady je to stejně jak na Vectronu, lednička, ohřívač na každém stanovišti, takže na jednom můžete chladit, na druhém ohřívat. Takže nahodíme si baterky, nahodí se nám mašinka, tady nám jede Ibalgínek. Tady toto je polská vysílačka, jde se s tím do Polska, nevím proč je tady navíc, jestli to nezvládá, tady tato předpokládám, že asi tam nebudou nějaké frekvence, někdo znalejší klidně může dát ti vidět. No, to jsme si ukázali, než se to nahodí. Boční pulty, jak na Vectronu, akorát jsou tady takový trošku více posunutý, můžete to ovládat z okna. A toho příznivce nejsem, tady z tohoto okna mě to přijde už úplně uhozený to ovládat. Ovládat tady zleva z rožnu, nebo spíš já rožnu vám, jste lépe viděli. Tady zářivka je možnost regulovat 50% na 100%. Takže ovládání z bočního panelu je možnost. Co je tady super, tak na ruku určitě je tady nouzový stažení sběrače. Nemusíte to nikde hledat, stačí, když jedete, prásknete do tého, stáhne se, hotovo. Tak, mašinka se nám nahazuje. Musí se počkat, hlavně u Traxe se musí počkat, než se všechno načte. Porucha. Tady vaše oblíbené porucha. Doufám, že schytám zase bídu, že to řve jako porucha a že to je neschopná mašina. Počkáme, jak nám tady zmizí ten otazníček a jak se nahodí rádio. A budeme moct zapnout mašinku. Chvilku to trvá, takže hlavně nespěchat. Jak vidíte, tak už to zmizelo. Takže aktivujeme stanoviště. Máme to podsvětlené, když je vypnutý stanoviště, svítí 0. Takže zapneme. Nahodí se nám ovládání, nahodí se nám vysílačka. Tak, podsvětlení zase vypnu. A nahodíme si to, ať tady máme teplo. Já vám tady zvýším jas, pak vám to vysvětlím, co tady je, co jsou jasně daný tady ty čudlíky. Takže máme zvednout panto. Ukládám, že to tam vidíte, zvednout panto znamená zvednout pantograf. Pantograf máme tady, je to jak na Vectronu. Nahoru zvednout, první poloha zhodit, poslední poloha ta je aretovaná, to zhodí sběrač, začne pískovat. Takže zvedneme pantograf, tady se nám to nahodí. Chvilku to trvá. Někteří výpravčí si myslí, že když je nějaká vypínačka, stahovačka, že zvedneme sběrač, mašina hned jede. Pár jsem jich takto vezl a docela čučeli, že to zabere chvilku. Takže zapnout MCB, to znamená hlavní vypínač. Tady nám to diagnostikuje, nebo spíš ukazuje teda, že hlavní vypínač je rozpojený. Tak to vypadá. Zapnout MCB teda je tady. Zapneme hlavní vypínač. Slyšeli jste, hlavní vypínač se zapne. Je to slušná pecka, tak jak na Vectronu. Povolit ABC, to znamená závěr. Závěr máme tady, když svítí, je uzavřený. Takže si ho pustíme. A udělá se nám D1 test. Mašinka si odfoukne. Dvakrát
To uvidíte ty dvě spodní čárky. Tak, jedna čárka pryč. Doplní, odfoukne, druhá čárka pryč. Ty další dvě jsou směry. Směry se přepínají tady, jak vidíte, je to podsvětlený, takže směr vzad, to vidíte, zmizí jedna čárka. Porucha. Jo, pardon, na tom videu to vypadá jinak. Směr vzad, jedna čárka, směr dopředu, druhá čárka, Mirel hotový. Tak, na Mirelu si namačkáme maximální rychlost 140, víc tady na této trati nemáme, není potřeba standard víc. Tak, s tadyma to zatím přeskočíme na topení, protože je mi kosa. Topení to je stejný jak na MS2, je tady vyhřívaná podlaha, stupínek, dáme si to naplno. Teď nám to topí a dáme si to na manuál a snížíme si otáčky ventilátoru, ať tady máme ticho. Tak, můžeme pokračovat dále. Vidíte, že nám tady bliká klíč, tak to nám tady ukazuje informace o poruchách. LZB nedostupný, protože je ve strojovně vypnutý, u nás to nepotřebujeme. Tady si vyjedeme na poruchy, nebo spíš problémy, které máme na mašince. Vidíte PZB, LZB, ATP, skříňka, ETC, vypnutý, nic tady na postreku nepotřebujeme. Je možnost si tady pomocí tady těch ikonek V0 zjistit problémy, co tam je, jak se to dá napravit, je to tam docela popsaný. Není tady zrovna nějaká vážnější porucha, Není tady zrovna vážnější porucha na to, aby jsme se dozvěděli něco zajímavého, je tady prostě jenom, že to můžeme zapnout. Takže poruchy si odklikneme tady tou fajfkou a hvězdičkou, tím se nám všechny potvrdí a už to na nás se nebude řvát porucha. Vidíte, klíč tady přestal blikat. No, takže s čím začneme? Podle grafiky vidíte, že to ukazuje stupnici nalevo napětí v troleji, tady máme proudy, jaký spotřebováváme, kilonewtony, bar v hlavním potrubí, napájecím potrubí, tady máme, jak podvozky jsou zabržděný. Napravo máme poziční světla, když na to klikneme, můžeme si tady zvolit, co zrovna potřebujeme. Jak vidíte, tak v českém filtru není to jak u Vectronu, že je to tam vypsané všechno a pak ve filtru jsou schovány nějaký další, tak tady se musí volit určitá zem. Bohužel výrobce asi netuší, že v Česku používáme, nebo jaké světla v Česku používáme pro posun, takže přepínáme si to tady do Maďarů. Maďaři mají naše ty poziční světla, co u nás využíváme, takže můžeme si to klidně přepnout na posun. Pak občas vidíte, že MS3 může na pozdrav blikat s pár šotoušům, jsem to už takto dal. A když jsem viděl, že natáčí, bohužel ještě jsem se nesetkal, že by mě někdo někde označil, tak jsem to neviděl zvenku při průjezdu. Ale když si to přepnete na polský systém, tak Poláci tam mají, myslím, někdo mi to psal, že to je stůj, zastavte všemi prostředky, to je tady toto. A obě dvě světla blikají dálkovýma rychle za sebou. To je takový pěkný na efekt. U nás naštěstí je to jako neplatná návěc, takže nikdo takto ještě nezastavil a snažím se na pozdrav takto blikat, když tam zrovna nikdo není a hlavně chvíli, blikám tak 10 minut. Takže poziční světla máme probraný. S čím si tady dál můžeme. Změna systému. Změna systému je tady přes toto tlačítko. Navolíte si, co zrovna potřebujete. Je tady sběrač pro každý zabezpečovač nebo každý systém jenom jeden. Bohužel nejsou tady dva sběrače pro AC 25 kV a pro 3000 V stejnosměrných.
s tím bohužel nic neuděláme. Je to stejný úplně jak na Vectronu. Se mě tady zatopilo, tak to můžeme vyzkoušet. Změna systému, dělá se to úplně stejně jak na Vectronu. Jedete, frčíte si to, vypnete hlavní vypínač, stáhnete sběrač, se to stáhne a už můžete jít do systému, navolit si tam 3000, tady se vám to potvrdíte, chvilku se to přebliká a už máte hned zvednout pantograf a můžete zvedat. Zvednete, sběrač jde nahoru. Porucha. Když to řekne porucha, tak to se zrovna ten sběrač zvedá. Porucha. Teď jsem slyšel, že sběrač spadl dolů, takže nadiagnostikoval to, že prostě tam střídavina není. Sběrač se odpojil a spadl dolů. Takže musíme zvolit správný systém. Je možnost přesto kliknout tady rovnou tady. Je tady vše možný zkratky, jak se dá dostat, možností je tady nepřeberné, fakt. Škoda, že si to každý strojvedoucí nemůže naklikat ty tady do volných políček, co se mu zrovna hodí. Mě třeba já používám zapínání kompresoru vynuceně na vypínačky, stahovačky, abych si dofoukal. Docela by se mi to tady líbilo. Tak, takže máme to předělané na těch 25 kV, takže zase píše to zvednout sběrač, zvedneme sběrač. Sběrač se zvedá, je nahoře. Tak, zapneme vypínač. Tak, máme zapnuto. Takže změna systému, to jsem vám ukázal. Když budeme pokračovat dál, jsou tady kamery, kamery jsou s výhřevem. Docela krásný. Tak nějak říkám, jestli nejste tam přepálení. Trošku snížíme. To bylo moc, 6 bude ideální. Takže kamery levá, pravá s výhřevem. To je tady všechno. Toto je aktivní odstavení. To si ukážeme. Tak ještě si tady přepneme, ať to tady nefučí. Tak. Takže aktivní odstavení si ukážeme později. Tady máme testy. Test Brest. Můžeme si to taky teda ukázat. Máme tady před 23 hodinama udělaný test. Si tady dělal včera já sám. Tak si ho udělám znovu. Je tady zase všechno popsané, co je potřeba udělat. Takže střelačovku máme, takže jediný, co tady musíme, je uvolnit brzdu na mašině a jak se nám to vyfoukne z válců, tak nám to povolí, odentrujeme, udělá si to test brzd. Tady docela všude odrážím v těch displejích, tak se budu snažit, aby vám tam nezavazel. Je nám jedou RegioJety. Jsem zvědavý, kdy nám tady zmizí ta stahovačka. Na mostu se tady už dávno nedělá nic. A stahovačky tady prostě furt jsou. No, pokračujeme tady.
Tak, test je hotový, všude jsou nuly, takže v pohodě. Brzda prošla. Zabrzdíme si mašinku a pokračujeme dále. Tady máme test EP brzdy, test samostatné brzdy, test parkovací brzd. Všechno je možno si otestovat. Pokračujeme dále. Jo, tady jsme byli, tady máme nastavení, kde je toho pobíce, vnitřní světla, větší světla, trakční síla. To taky dá se do tohoto možnost dostat všemožnými zkratkami. Můžeme si to omezit, trakční sílu 320 mínusem, můžeme si to omezit na nevím, 250, potvrdíme tady tím kliknutím na žlutý obdélníček. Tak, dáme zpátky na 320, potvrdíme. To je tady pod tím M-kem trakční síla, pak tady zase podle grafiky pákového ovladače vidíte, že to se vzad, takže to je brzda EDBčko. MS3 už umí brzdit na 240 kN skrz pomocí EDBčka, takže možno si to tady normálně navolit. Taky jak trakční síla, můžete si to tady plus minus nebo rovnou na 240 potvrdit. Máte 240 kN. Tak, další tady máme reset počítadla energie, to se měří tady, si to vidíte. Mám pocit, že při každé změně stanoviště se to resetuje, není to jako u Vectronu, že tam to počítá, dokud to nesmažete, takže klidně tam týden starý hodnoty vám to tam bude ukazovat furt a přičítat. Vnější světla, režim brzd, tam je taky možnost se přesto dostat přes několik možností. Není to jak u Vectronu pomocí páčky ve strojovně, tak jak jsem vám to tam ukazoval, ale tady si to volíte přímo přes obrazovku, takže na nákladu, když jsme na podstrku, dáme si to na Pčko, předělá se to. Mám pocit, že to jde dokonce i za jízdy oproti Vectronu, který potřebuje stát. Režim EP brzd. Když tady máte nějakou EP brzdu, je možno si to tady navolit. Sakra, já se tam odrážím nějak moc na to, že ten displej je matný. Tak. Co rychle to zmizí, takže je to tady možnost navolit. Kompresor, ten se zapíná teda tady, jak jsem vám říkal, že se to občas nechám dofoukat. Funguje to tak, že se dofouká na 10 barů, automaticky se to zase přepne na automatiku. Mazání okolků necháváme na auto, je možnost tady několik režimů si navolit, že jsem to nikdy neměnil. Nebyl důvod. Tak, to jsme měli brzdy, tady máme externí napájení a podobné tady tyto věci, to není potřeba. Teď jsme se dostali do konfigurace vlaku, to vám tady potom ukážu, když se jede na podstrku, tak se tady musí volit konfigurace, aby to jelo. To si ukážeme později. Tady je možnost si dát proudové omezení po minus 50 plus 50, konfigurace pantografů, jak jsem vám říkal, tak tyto mašinky mají na každý systém jenom jeden sběrač. Kdyby měl 2 sběrače, možnost tady si navolit třeba 2 zvednout, přední zvednout, podobně. Pak je tady možnost si zablokovat sběrač, že třeba nějaký vadný, víte o tom, mám pocit, že mašinka by si to měla umět, pokud je nějaký vadný, sama zablokovat. Tak, tady nic dalšího není. Světla, to jsme se dostávali tady přes tu ikonku. Testy strojvedoucích, to jsem vám ukazoval. Tady už to vlastně bylo všechno. Režim řízení dveří, tady bychom měli přes UIC kabel spojený, tak tady se to nastavuje. Takže tady jsme si to prošli všechno. Tady se akorát díváme, zapisujeme kilometrový výkon. Ukazuje nám to napětí baterie, jaké stanoviště je obsazené, teplota transformátora hlavního a venkovní teplotu. Interval mazání okolku.
jsou takové věci, co už nás tady moc nezajímají. Jak vidíte, má to na těch 2429 km, takže je to krásná voňavka. Takže tady jsme to teda prošli všechno a tak asi všechno. Tady to VSP znamená, když je zabržděná mašinka tady v té arezované poloze, tak VSP je protismyk, takže to je zakázáno. Když to dáme do této polohy, tak VSP zakázáno zmizí, protismyky fungují. To je úplně stejně jak na Vectronu. Tak, pokračujeme dále. Teď vám můžu třeba vysvětlit teda čudlíky. Začneme, no tady jste to viděli, jak to funguje výhřev. Toto je, jak se tomu říká, protitlaková ochrana. Když míjíte vlaky, vyjíždíte do tunelu, tak vám tady nezalehne v uších a podobně. Když se to zapne, tak to funguje. To je docela super věc, já to používám. Jsou lidi, kteří to nepoužívají. Mně se to líbí. SOS, stáhnutí sběrače, brždění. Vysílačka, to je stejná jak na Vectronu, s jediným rozdílem, že tady máme zaplacené kmitočty na Simplexu i pro Česko, takže je možnost normálně pomocí Simplexu se tady dorozumět. Jdeme si to zkusit. Vidíte kanál, dáte S jako Simplex, 10 je tady v Mylontu, třeba nám někdo něco řekne. Budeme poslouchat. USBčka 2, je to jak na těch nových Vectronech, je to super, já to využívám. Lepší, než se tahat nabíječku. Vysílačka to samý, tak jsem vám říkal, toto je polská vysílačka, nepoužívám. Tak, sběrač jsem vám ukazoval, hlavní vypínač jsem vám taky ukazoval. Vlakové topení čudlíkem, zapnete na grafice, tady se vám ukáže blesk, vypnete, blesk zmizí. Tady je monitor na ETCS, nezapínáme zatím, nebo spíš já teda nezapínám, nejezdím na to. Pak je tady Mirel, přemýšlím, jak bych vám to mohl ukázat, jak to svítí. Je to jak na MS2, akorát je blbý, že tady je to na spádu, když to odbrzdím, tak se to rozjede, takže máme Mirela neukážu a s klínama dřevěnýma fakt pod mašinou běhat teď tady v tom mrazu nebudu. Tak, pokračujeme s pákou. Toto máme na rychlost, AFBčko, VRek, 0, vypnuto, musí se s tím otočit, jinak vám to nepustí. Vidíte tam maximálně 0, začne vám to brzdit, což fakt nechcete. Takže otočit, dáte si tam rychlost. Přenáší se to tady na grafice, je to úplně to samé jak taky na Vectronu, jakmile snižujete. To samé potvrzování, když jdete dolů, nemusíte s tím ani točit, jdete přes zuby. Automaticky se tam navolí ta rychlost, když chcete vyšší rychlost, musíte pomocí hříbku zatočit a navolit vyšší rychlost. Tak, vypneme. Jízdní páka, to samý jak Vectron, musíte potvrdit, takže potvrdíte, najíždíte do výkonu až do 100%. Zpátky EDBčko, to už potvrzovat nemusíte, taky 0 až 100%, nejsou tady žuby tady nejsou, je to krásně plynulé, tak se mi to líbí. Tady mám pískování, je to úplně jedno stejně jak na Vectronu, prostě pískuje to oběma směry. BL2, odbrždění, teda BL2, OL2, odbrždění brzdy na mašině, na oba dva podvozky, taky chcete si najet na soupravu, teda vyvěsit se od soupravy, nabrzdíte si tady na nějakých, co to je, 4,2 baru, odbrzdíte mašinu, jak vidíte, zůstane přibržděná, dáte si směr dozadu a můžete normálně najíždět do výkonu, akorát já tady mám jenom jednu ruku, tak je potřeba to tady podbrzdit pomocí té OL2. Vidíte, odbrzdí se a můžete najíždět. Mám to tady ukážu, když se překlikne, jo, jsem vám ještě neukázal, kilonewtony, když chcete vidět každý motor skrz adhezi, jak drží,
tak si musíte překlikávat pomocí tady domečku a kilonewtonu. Díky tomu vám zvizí napětí v troleji a odebíraný celkový proudy. Nevím, proč to nešlo nějak skloubit, udělat menší, aby to tam šlo vidět. Třeba se dočkáme časem pomocí úpravy grafiky. No, takže takto, když najíždíte, najdete do výkonu. Pružinová brzda. No, výborně, tak máme ještě pružinovku, takže nám to nedovolí. Tak, lakovou si povolíme, zabrzdíme mašinu. Tak, to máme vysvětlený. Ten Mirel, jak jsem vám říkal, tak ono ještě než chce on potvrdit, tak se nám to tady rozsvítí, takže je to takový, jako aby to tady nepípalo. Nebo ne, nepípalo, pípat to bude, ale prostě je to takový ještě upozornění předtím, než to pípne, tak se to na chvilku rozsvítí. Tlačítko je, nebo je to tlačítko mačkací, když to je vymáčklý, svítí to víc, když to zmáčknete, svítí to míň. Cítím, že tady taková tma, že na to ani nevidíte. Mačkací. Potom tady někdo se mě ptal na to ovládání dveří, muselo by to být propojené pomocí UIC kabelu, což tady na postrku nemám. Otvírání je to úplně stejné jak na jednotce. Záleží taky podle konfigurace toho UIC, co dokáže vagón blokovat od 0 do 0 v nule. Umí to třeba jenom zavírat dveře, když to dáte do 0, tak to zavře dveře. Blokovat to neumí a podobně. Jako těch konfigurací je tam hodně. Levý dveře, pravý dveře, třeba nějaký nástupiště, že lze otevřít oboje dveře. Dáte do 0. Tak, závěr, ten jsem vám ukazoval, zmáčknutí, rozbliká se závěr aktivní, napíše to tady hned na monitoru povolit ABC. Mirela vám myslím ukazovat nemusím. A jo, vidíte, to jsem ještě vám zapomněl tady na displeji ukázat. Je tady možnost ještě na vrchu volby ten výpis poruch, závad, to jsem vám ukazoval, světla, tady si můžete vybrat jazyk, je to přeložení do... Jak vidíte, Simplex funguje. Simplex funguje, paráda. Tak, jazyky teda si tady můžete zvolit, předělat si celý systém. To se nějak extra moc vidět a nechci vidět. No, jak vidím, tak to bych tady musel být zlomený. Tak mě tam prostě budete mít, hotovo. Tak, jazyky, jas je tady možnost zvolit manuálně, automaticky, volí se to podle čidla. Světlo, hlasitost, jak chcete, aby vám to tady békalo. Tady máte další ještě technické hlášení, stavové hlášení. Proto, aby vám to tady jelo, tak máte uvolnit parkovací brzdu, to je střadačovka, vybrat směr. Jakmile to začne mizet, tak se vám to potom rozjede. Pak je tady možnost čistit obrazovku. A když si to přetíráte hadříkem, tak když takto s tím potom jezdíte, tak se vám to celý pomačká. Tak na to je tady funkce čištění obrazovky, tak na nějakých 5 sekund. Je to jedno, můžete tam pomačkat, co chcete. No. Jo, a ještě tak jak MS2 měla, tak je tady možnost podívat se na historii problémů, co kdo tady před vámi měl, co kdo tady dělal. Je to docela super, můžete si to projet. A je tady to fakt hodně, no, to nejde. No. Tak, monitor teda tak nějak. No, potom jsem vám ještě neříkal, tady je možnost si navolit délka vlaku, odpočítává se po metrech, žádné zvukové, jak na Vectronu tady není, což je škoda, se mi docela líbilo, mik. Tak, tady všechno, tady před námi toho moc není k nastavení, tak je tady zámek, obrazovky pro čištění, jazyk, jas. Když se tady zapne TCS, tak je tady potom více možností.
žádný kontakt s ATP, jako je díky tomu, že není ETCS zapnuto. A tady tato ikonka značí ty protismyky, že se to může obout, takže když to se dáte do této polohy, tak vám to tady zmizí. Zabrzdíte, ukáže se. Tak, displej teda už máme 100% projité, můžete podívat na plechaňu, která jde opět do demova. Zdravím, tady z jedné té krátké koleje bych si severem vyjel na 6 za 142. Přesně co to je za kolej, ale předevuje návik kolej. No, pokračujeme dále. Já ti rozumím. Rozumím, výborně. Skončili jsme u světel. Světla vypnu to, ukážu se to tady na grafice, zapneme světla, zase se rožnou. Jsou tady potom dálkové 2 režimy. Je to úplně to samé na Vectronu. Osvětlení kabiny, zapnuto, opět vypnuto, směrem dopředu je tady takové osvětlení pro rozkazy. Je tady možnost si to ovládat pomocí tady tohoto klikátka. SMC prostředí krátké. Jedeme tady do peronu. Ty dostat podkošem, já ti dám rozkaz, jo, a ramku otočí, je zatím jenom do spojky, já ti pak řeknu. No, klasicky pod košem. Tak, to máme teda další věc. Tady na tom boku, jak jsem vám ukazoval, SOS, tady je možnost ovládat si výkon, přidávání, ubírání SOS. Je to samé skoro jak na Vectronu, tady další je na vrchu. Zase další plichovica, LZB, PZB, ovládání. Směry jsem vám ukazoval, tady je stěrač, cyklovač, stírá se furt, pomalu, rychle. Stěrače jsou tady oproti Vectronu super, nebudu to na sucho stírat. I když jsou to cizí věci, tak nemám rád ničení věcí, takže na sucho a při tady zmrzlině nebudu ničit gumičky. Ostřík, zmáčknutí, začne stříkat, začne se i stírat s pomocí stěračů výhřev oken, po stisknutí se to rozsvítí. Brzda na mašině, to jsem vám ukazoval. Tady je potom ovládání dveří, zase opět muselo by být UICčko aktivní, aby to fungovalo. Houkačka, vysoký, nízký tón. Zkusíme si. Chcete si to zkusit? Takže hluboký, nízký. Tak, to tak mám asi na pultu všechno, ne? Polskou vysílačkou a vysvětlovat nebudu. Tady máme potvrzování od Mirelu, to samé tady dole. Houkačka, houkají oba 2 tóny. Z dalšího tady není. Ovládání tady toho pultíku je pomocí tady, jak vidíte, tady připínáček. Začne se zvedat. Zase na opačný směr. Jede dolů. Já to používám všechno dole, protože já jsem v mládí jedl hodně polívky a docela jsem narostl, takže to mám všechno. Tak, abych se sem vlezl. Tady máme odpadkáč, tak jak na Vectronu. Stejný. Kapalina do ostříkovačů, ta není jak na Vectronu zvenku, ale leje se to tady, takže klidně si můžete donést z domu nějakou oblíbenou a tady si to nalít. Hasičák, na druhé straně je to úplně to samý. Tady jsou navíc 2 zásuvky na 230, nějaký servisní zdířky na zapojení, levý pultík taky. Popravdě já jsem se na to nikdy nerozjížděl, takže vůbec netuším, jestli je to tak na Vectronu, že musíte vyřadit směr ale to je zase nesmysl, protože tady si ho nijak nenavolíte, takže předpokládám směr a
No tak víte co, když to máme na video, tak se zkusíme. Takže středačovku odbrzdíme. Mašinku si chytneme tak na půl báru. Vybereme směr vzad, protože před námi je trpaslík a ten projet nechci. Za námi je mašina, takže nikam daleko neujedeme, ale to se stejně nepohne. Takže dle mého takového přemýšlení si myslím, když tam nejsou ty směry, že stačí to mít všechno v základní poloze, v základní poloze a najíždět si do výkonu pomocí T+. Takže hned si zkusíme, jak to půjde. Tak. A to malo zdraví. Pozor na tebe, 56. Nic to Ale tě střelím. nic to nedělá. Tak nějak přemýšlím. Dobře. Tak vyjedeme do 1B. Když si to zkusíme pomocí páky. Tak to naběhne. Páka u Daraxu se musí docela dost dlouho držet. A když to podržíme, tak taky nic. Tak počkej, ještě zkusíme tady jakýsi to tlačítko ze zámky. Musíme podržet. SO507 zatím teda jenom tady do té spojky, já ti pak řeknu tam pojedeme. Tady nic. Jo, zatím do spojky budu čekat. Neukazuje. Zkusíme to ještě do nuly. No, brzo nám to odfoukne. Tak, já ze spojky už ti to cítím na 104, jo, na vlak. Jo, na 104 na vlaky. Nevím. Už jsem si mohl podívat do manuálu, ale jako to je taková věc, co mě fakt nezajímá. Ale by se to muselo držet. To je taky nesmysl. Tak vidíte, něco nevím, tak mě můžete napsat, že jsem bembila. Tak, dáme to zpátky do nuly. Jsem vám neukázal popelníček, takže si ho tak vzít, vysypat. Vyhrabávat prstama jak čuňata. Ovládání světla od kabiny, když nalízáte na mašinu, zapnete si tady. Tak. Tady je teda ještě lampička pro pomocníka, zapnete si tady ze spodu. Nevím, jestli to vidíte, tady je docela tma. Je tady takový tlačítko. A to je tady tak z kabiny všechno. Tady jsou to. A dopadou malo, jak to bude Úložný prostor, maska, lékárničky, pojistky. Zase RegioJety. No. Tady máme tak nějak probráno všechno, tady na té levé straně je tady taky toho blokování, zavírání dveří, no spíš zavírání, otvírání. Houkačka. Ovládání, to jsem vám říkal. Das ist alles. No, mrkneme na strojovny jenom. Nějak letmo. Jo, vidíte, to jsem vám ještě chtěl ukázat, to aktivní odstavení. Když jsem viděl tu strojovnu. Takže aktivní odstavení, kliknete na to a jsou tady šedý ty ikonky, že se na to nedá kliknout. Takže se jde do strojovny tady u Traxe a tady máte potočný přepínač. Dáte to do aktivní nastavení. A ikonky vám se podsvítily, takže můžete si navolit buď čas, kterým to chcete předvolit, anebo můžete aktivovat i hned. No, já jsem tam navolil už ten časový, což nechci. To tam asi bude furt.
to uděláme jednoduše, tak to se vrátíme. Nám to zmizelo. Jak vidíte, aktivujeme. A dělá to tím stylem, že teda to chceme aktivovat hned. Začne nám to blikat, napíše nám to, že parkovací režim připraven, deaktivovat kabinu. Deaktivujete kabinu, tady. A je to. Není to jak u Vectrona, tyjo, ten pedáž. Si myslím svých uší. Není to jak u Vectrona, že se tam vypne hlavní vypínač, začne se tam usměrňovat všechno možný, tady prostě se to uspí, aniž by se ten hlavní vypínač vypl. Zastřádá se automaticky při vypnutí kabiny, takže to nikam neujede. A to je všechno. Je to v úsporném režimu. Vypne se topení na stanovišti a udrží se nějaká jenom tak základní teplota. Když to chceme aktivovat, tak teda spíš, když chceme to aktivně nastavení deaktivovat, zapneme stanoviště a je potřeba ve strojovně vypnout aktivní nastavení. Jinak nepůjde odstřelit mašina a nikam by to nejelo. Tady nám jde krásný vláček. Vidím se, že to nechce postrk. Takže povolíme závěr. Střelačovku povolíme. Jo, tak to se nedivím, kdo nechce. Krása. A i tak jsou to strašný šroty a nic to neuveze. No, nemusíte mě za to ukřižovat. Mašinka připravená na výkon, vyberete směr jízdy, jedete. Tak, ve strojovně je tady možnost různého nastavení ohledně dveří, Mirela, ETC, LZB, PZB, otestovat baterky. Popravdě by mě zajímalo, co je tady toto. Docela se toho děsím. Do návodu jsem se nedíval, ale jestli někdo víte, co to je. Je to nějaká kamera třeba, že by nás snímala i to s hlasem, bylo by to zajímavý. Tady máme stav baterie a jističe jsou tady od všeho možného i nemožného. Je to popsaný hlavně česky, takže okruh rychlobrzdy a houkačky jsem používal teď nedávno, houkačky 660. Joj. To jsem nechtěl, pardon. Houkačky 660 370 Hz. Jsem potřeboval deaktivovat tady. Zaseklo se mě v pedálu kus kamínka a houkal jsem přes celé hranice na Moravě. Možná jste viděli někde video, takže to jsem hledal původně tady. Protože jsem tady viděl značku, že vzduch je možnost uzavřít tady od houkačky, ale bohužel mě to bylo platný. A v tom hluku, jak dokáže Trax hulákat z houkačky tady na stanoviště, protože je to tady poblíž, tak jsem myslel, že mě praskne hlava a opravdu jsem ani nevěděl, jak se jmenuju. Že na to si vzpomenout, že jsem na to jističe zde. Displeje, displej to bych vám mohl ukázat, dokáže to taky přenést nějaký hodnoty, ale je to docela dosti očesaný. Tady jsme stanoviště, co to je stanoviště 1. Stanoviště 1, takže kabina 1. Sakra, to tady. Kabina 1, takže když si jeden displej vypneme, tak to umí přenést na druhý panel. Tam byla jenom rychlost, takže ta se přenesla sem. A ukazuje to tam. Se nahodíme. Když vypneme ten další displej, ten druhý pravý, tak se to zase přenese na tu druhou stranu. Tak. Co ještě bych vám rychle ukázal. Zbývá mě 10% na baterce, tak já s dovolením to utnu a měním baterku a dáme si to ještě té strojovně. Tady vidíte, displej naskočí, z pravého displeje rychlost zmizí a je to tady. Displej se ještě načítá, ale neměla by to takto pražit.
Tu tam bylo lidí. Asi nějaký poznání. No, displej naskočil. Že vidíte, všechno pracuje, tak jak všichni nadávají na Traxi, tak zase tak strašný to není. No. Takže já si vás teda vypnu, vyměním baterku a pokračujeme. Tak, vítejte zpět, baterka je vyměněna. Jinak, kdo používá GoPro a má tady tyto baterky, tak se mi stalo, že přesně tady tato modrá, co jsem mi dostal k kamerce, tak se nafoukla. Když doporučuji z kamerek ty baterky vytahovat, jinak vám to rozkřápne kompletně tu kameru. Větší šmejt než GoPro jsem fakt neviděl. No popravdě ale nevím, do čeho jiného bych šel, protože všechno takové to stojí za pendrek. No, takže pokračujeme ve strojovním. Vzduchový panel, to je úplně to samý od sběrače, jak na Vectronu, stáhnete sběrač, tady si to vypnete, vypustí se vzduch, nikdo už ten sběrač nezvedne, dokud se ten klíček tam nevrátí. Je tady klíčový průmysl, takže zase berete klíček, jdete s tím dopryč. Vzduchový panel je tady popsaný, co od čeho je. Je to docela logický, takže když něco potřebujete, není problém. Problém tady na to přijít, i když jste tady na to poprvé. Jističe, to jsme si prošli. Tady se musíte podívat na zařízení od Mirelu, to krásně bliká. Tady když to procházíme, tak se díváte na hladinu vody, teploty, co kolik čeho je, jestli je to v normě, zase graficky je to ukázaný, není problém. Místa je tady Habakuk. Tady míváme na úklid věci, lopatičky, kýble na vodu, podobně. Tady zase se můžete podívat krásně, jak to tady pěkně bliká, uzemňování. Tady máte další jističe, a je to tady zase, jak říkám, všechno popsané. Vyhřívání výklenku a podlahy, zásuvky na 230, od motorů, čerpadlo, kladiva. Kdyby si chtěl někdo vzít noťaz, tak tady můžeš taky hrát s zásuvkou. Tady je ten klíčový průmysl, na internetu jsem viděl docela dost videí, jak si s tím každý hraje, zasouvá, otáčí, pak nepotřebuji dělat. Tady zase popsané věci, co, kde, jak je potřeba, můžu si to pauznout, přečíst. Tady je to zakopkováno, tady máte elektroměr, spotřebované energie. Ten je zaplombován, jestli jste si toho všimli, ten jistič. Takže elektroměr se vypnout nedá, ten jede furt. A tady máte zase další uzemňovač. Zase s tím klíčovým průmyslem přejdete, s klíčem modrým zasunete, uzemníte, můžete si vzít tento klíč. A jak jsem vám říkal, po vzoru Vectrona, tady jsou už tady ty klíčky. Takže přejdete k vlakovým topení, odjistíte záklopku a vysunete, zasunete topnou spojku. Tady se nikam nedostaneme, tady je to neprůchozí, vysoké napětí, nic nás tady nezajímá, nemám na to odbornou způsobilost, nesmím do toho lozit. Tady pokračuje ten klíčový průmysl, můžete uzemňovat, vypínat, rozpojovat. Tak. Tady jsou čuby, naše oblíbené, dřevěné klíny, zebraný z Vectrona. Čuby jsou schovaný tady, kdyby náhodou si někdo stěžoval, že tady nemáme. Konce, klíče, helma, nářadí, topné spojky, propojovací spojky. Toto nechci slyšet nikdy, kdyby mi to tady začalo řvat. A druhé stanoviště je úplně totožný jak na té vedlejší straně. Nebo vedlejší. To je kabina 2. Byla kabina 1. Zase řízení, tam se to převezne.
Tady to převeznete, vypnete, jdete. No, to je tak asi všechno. Víc vás asi zajímat nebude. Jo, ještě jedna věc. Na postrku. Není to jak na Vectronu, že na postrku stačí udělat závěr, přeřadit směr a jedete. Tady je to trošku komplikovanější o něco málo. To vám ukážu. Tím to ukončíme. Takže když jdete na postrek s touto mašinkou, tak logicky se to teda dělá tak, že jsme najeli, počítáme s tím, že už jsme najeli, jo? Dáme si směr vzad, já jezdím vždycky do stanoviště, abych měl výhled. Nemusím zrovna hledět do vagónu, do uhlí, do dřeva a podobně. Nebo vepředu, nebo v tom druhém stanovišti po směru jízdy bývám jenom když občas vezeme prázdný vagón a je tam krásný výhled. Už jsem dělal video na YouTube. Vypadá to super, ale zase tolik příležitostí něco takového tlačit nemáme. Takže směr vzad, povolí se brzda. Teď je zrovna škoda, že jsme tady na spádu, neukážu vám to tak, jak by to vypadalo reálně, ale to nevadí. Máme teda odbržděný a mašinka nám nedovolí jít do výkonu, je tady furt přeškrtlý kilonewtony a hlavně jo, musí být udělaný závěr a budete tady furt psat povolit ABC, takže do výkonu můžete tady dělat co chcete. Je tady bude zřvat ta středačovka, takže to bude takový trošku jiný, ale nevadí. Takže u Traxe se musí jít do nastavení, jdete tady právě do těch mašinek a tady dole je taková ikonka. A tu zmáčknete. Tady se vám přidala další mašinka a potvrdíte. Přidal se vám tady logo té mašinky a postrk už je aktivní a můžete do toho najít. Jak vidíte, povolit ABC už zmizelo, takže mu to nevadí, že je závěr aktivní a můžete začít tlačit. Pak další věc, když máte vysílačku a potřebujete být na postrku, tak si tady navolíte navolíte si tady vlak, dejme tomu, já nevím, něco si vymyslíme, 55 000 a dáte si řazení pod 5 jako postrk a dáte si přihlásit. Tak pokud neprovedete tady úpravu na mašince, tak můžete sledovat, že jsme se přihlásili 5500 HV, teda HV5, ale mašinka automaticky vám do toho začne hrabat a přehlásí vás na funkční kód 1. Chvilku to trvá a vidíte, že prostě na 5 se nedostanete. Řešení je zase přes monitor, jdete do nastavení, máte tady, jo, vlastně parametry vlaku jsem vám myslím ještě ani neukazoval. Číslo strojvedoucího, tam si naťukáte své číslo, takže moje číslo je 666, potvrdíte. Kód funkce, to je právě skrz tu vysílačku, když je nevyplněný, tak ono automaticky to tam přiřazuje funkční kód 1 jako vlaková, takže musíte dát 05. Rychlost si můžete dát 160, to je skrz AFB, brzdící procenta, dejme tomu 120, délka vlaku 20 metrů, hmotnost vlaku 2900, ne, moje oblíbené 666 tun. Nic nikde už nemusíte dalšího potvrzovat, prostě tak to je nastavené. Jak vidíte, ten kód funkce 05 tam furt máme. Takže musíme jít zase na vysílačku, dát si znovu řazení a dát 5. A tentokrát už se na HV5 dostaneme a nevyhodí nás to. Je to pravda. A jsme tam. Funguje to volání tak, jak jsem vám to ukazoval na Traxu, taky normálně pomocí zkratek. Navolíme si tam 02 55 000 01 a voláme. Volané číslo neexistuje.
volané číslo Protože nikdo na tom není, že? A zase ve zkrácené volbě to tady opět je. A můžete i hned po entru volat. Tak. A to je všechno. Všechno, co by vás mohlo zajímat. A pokud si bude někdo stěžovat, tak si to natočte sami. Dobrý, no. Teď ještě si vám ukazoval tady tu brzdovou páku takovou. To je pomocí zoubků. A dáme jídlo, prý mám jít jest. Něco si dobrý objednáme. Pomocí zoubků, vysokotlaký švih, náretovaná poloha, doplníte si tam, švihnete si tam víc než 5 barů, nepoužívám. Pomocí zoubků si to snižujete, tady je to znázorněný graficky. Až na 3,5 baru, rychlobrzda, aretovaná poloha, vypustí vzduch a vrátíte zpátky. Jak na Vectronu, teda Bčko, EDBčko, vypíná se pomocí tlačítka na páce, vyplo se, graficky se to ukáže tady. EDBčkem nebrzdí, nemá to jak MS2 brzdový odporník, takže nelze rekuperovat do odporníku a mařit ho tam teplo, což je škoda. MS2 to měla a bylo to super. Co dál? To už je všechno. Páky jsem vám ukázal, EDBčka taky. Kdybych na něco zapomněl, klidně mi to napište do komentářů. Roletky se stahují ručně. Oproti Vectronu je super to, že to nefunguje tady na takových těch gumových tyčkách a gumách a časem, jak to každý stahuje i v zimě, když je to úplně nesmyslný a zbytečně se to opotřebovává, tak roletka po stažení vyjede navrch, tak tady nic takového se nestane, protože ručně se to stahuje, zajedete si až dolů a nic s tím neničíte. Musí být akorát strojvedoucí čistotní a nedělat to tady rukavicama od kolomazu, aby ta plachta za chvilku byla úplně černá jak uhel, jak na některých jsem to už viděl. Takže tímto se s vámi loučím, doufám, že se vám takový vánoční dárek se vám líbil v podobě MS2. Ještě mě napadlo sedadlo, to jsem vám nepopisoval, myslím ani na Vectronu. Je tady vzduchové vypružení, nahoru, dolů. Fouknutí bederka, bederní. Je tady vzduchový polštář tady, když to zmáčknete, nafukujete. Myslím si, že to šlo vidět. A pak je tady od na ruky odkládací, jak se tomu říká, no víte, co myslím. Tak je tady takový otočný oný a tím si to můžete snižovat, zvyšovat podle svých preferencí. Zase jdeme nahoru, když doraz bude někde tady, takže si to může nastavit, jak chce. Jednoduché, účinné. Opěrka na záda, točíte, to je jak v autě. Pokud máte nějakou plečku, tak se to ovládá úplně stejně, hlavová opěrka. Taky jak v autě. A teď už je to myslím opravdu všechno. Už tak nebude problém to kdykoliv dotočit, protože Traxy máme teď už jenom Traxy. Vectron, předpokládám ten, co je tady vzadu, tak půjde brzo pryč. A dostaneme sem taky Traxe. Tak. Těšilo mě, přeji vám krásné svátky, prožití Vánoc a dejte lajčík u tohoto videa a ať má hodně zhlédnutí a co nejvíce negativních komentářů.
jaký jsem bembela, jak to dělám špatně a nic nevím. Děkujeme. Mějte se krásně a na viděnou. Čego.